Vážení a milí přátelé proti proudu, spolubojovníci naši, po fantastické nedělní 100 000 demonstraci na Václavském náměstí asi není možné pozvat před naši kameru nikoho jiného než Jindřicha Rajchla, který měl evidentně na náměstí největší ohlas. A já mám pro něj řadu důležitých otázek, tak pojďme na to. Pane doktore, jsme nedlouho po té slavné demonstraci na Václaváku, kde jsem taky byl. Jsou nejrůznější reakce, ale taky jsem si přečetl, že jste jak rocková hvězda, co tomu říkáte? Já si nemyslím, že to je dneska o jednotlivci, je to o těch lidech, kteří tam byli. To, že když se jenom řekne moje křestní jméno a lidé začnou dole skandovat, tak je samozřejmě příjemný pocit. To byl hal, kdybych říkal, že ne, ale na druhou stranu pro mě je to především jaksi závazek. To, že ti lidé mi věří a že ve mě vkládají nějakou svoji naději, to je na prvním místě obrovitánský závazek, který já se prostě pokusím nesklamat a pokusím se, aby ti lidé v podstatě mohli věřit dál, že je tady někdo, kdo to s nima myslí dobře a kdo skutečně prostě nemyslí na svoje nějaké obohacení, na svoje kolítko, ale na to, jak pomoci lidem v téhle zemi. A znovu říkám, já pro tenhle ten závazek, pro naplnění toho závazku a naplnění těch nadějí, které ve mě ti lidé vkládají, tak udělám ze svých sil maximum. No, pravda je, že já vlastně nevím přesně, jak vás oslovovat. Protože bych vám měl říkat, pane doktore, jste doktor práv, tak jsem vás vždycky tituloval. Ale vy už tak jako docela nejste jenom právník, vy jste se stal politikem, takže bych měl vám asi říkat, pane Rajchle, tak vám asi říkat budu. Nicméně... Já mám nejradši Jindro, normálně. Já jsem v tomhle tom úplně v pohodě. Já jsem si na tituly nikdy nepotrpěl. Myslím si, že to je zbytečné. Hodně lidí jakoby říká pane doktore, ale já myslím, že jsme všichni lidi a když mě budete říkat Jindro, tak je to úplně v klidu. Já se netajím tím, že nás zastupujete, nás proti proud, myslím, v několika kauzách, v žalobách na vládu, na tajné služby, na tu podivnou soukromou firmu Nic, která nás fakticky na jejich nátlak vypnula, ale o tom se teď bavit nechci. To jsou věci, které budou, které prostě přijdou a já doufám, že to spolu zvládneme, ale hlavně doufám, že vy to zvládnete politicky, protože vy jste založil politickou stranu pro a nedlouho vlastně po té, co existuje, jsem viděl v průzkumech jí hrozně vysoko, viděl jsem vás hrozně vysoko. Jak se to mohlo stát? Tak ono se to stalo v podstatě tím, že ta strana nevznikla, zaprvé jsem ji nezakládal jenom já, zakládali v podstatě lidé, kteří tady 2 roky tvrdě bojovali za občany téhle země v rámci toho covidového diktátu a samozřejmě bojují za ně dál v rámci útoku na svobodu slova a v rámci té ekonomické destrukce, které jsme v současné době svědky. To znamená, že ti lidé už nás znají dlouhou dobu. My jsme se nevynořili jako celá řada těch stran ve stylu tak teď jsme tady a chceme dělat politiku. My jsme v podstatě 2 roky bojovali a jenom jsme zjistili, že z těch odborných pozic, protože jsme především právníci, lékaři, odborníci, statistici, takže nejsme schopni v podstatě té vládě zabránit v tom, ať už té předchozí nebo té současné, v tom, co se tady děje. A cítili jsme se tak, že stojíme před tou lokomotivou, snažíme se ji brzdit, snažíme se sypat písek pod kola, ale ta lokomotiva pořád se sune dál a v podstatě jenom zbrzďujeme, ale nezastavujeme. A ta jediná možnost, jak ji skutečně zastavit a vrátit se zpátky po té slepé koleji, na kterou jsme dojeli, tak je to, že se dostaneme do té strojůcovské kabiny a tudíž jsme se rozhodli založit politickou stranu, ale znovu říkám, ta největší síla té politické strany a proto má asi i tak rychlý růst popularity a známosti u lidí, je v tom, že vlastně tvořena téměř výhradně z lidí, kteří už tady 2,5 roku bojují za občany této země a všichni znají Pro Libertate, Smyslab a další, takže to jsou lidi, kteří vlastně jsou centrem a středobodem té strany. Mě teda zaujalo, jo, já s váma souhlasím, ale mě zaujalo, docela mě to i překvapilo,
že mnozí politici, třeba i velmi už známí, i někteří méně známí, jako by se vás trochu začali bát. Proč se bát? Jako já si říkám, teď přece každá síla, která podpoří ten proud, který tady propadl milionem hlasů při posledních volbách, je strašně cenná. Čím to je? Tak samozřejmě pro některé z nich představujeme konkurenci. A tím, že my se nevyhraňujeme v podstatě co by pravice nebo levice, my o sobě říkáme, že jsme stranou zdravého rozumu, občanskou stranou zdravého rozumu, protože to je to, co nám chybí v té současné politice nejvíc. Některá řešení jsou pravicová, jiná levicová, ale všechna musí mít společné to, že jsou založena na racionalitě a na zdravém rozumu. A tudíž najednou ty strany zjišťují, že k nám přicházejí lidi z ANO, že k nám přicházejí zklamaní voliči pětikoalice, kteří si mysleli, že to bude lepší než Babišova vláda, velmi rychle zjistili, že tomu tak není. A samozřejmě soustředíme i nemalou část voličů té takzvané vlastenecké scény. Ale my jsme připraveni komunikovat s každým, nám opravdu nejde o naše nějaká osobní ega, jde nám o to, abychom dosáhli změny v téhle zemi. A myslím, že výhoda té strany je opravdu to, že je založená na špičkových odbornících, že to tentokrát nejsou političtí aktivisté nebo celoživotní politici, kariéristé, kteří od 20 si sednou do nějaké zasedací místnosti a tam opakují floskule a stokrát omleté fráze, ale že to jsou lidi, kteří ve své kariéře něco dokázali, kteří opravdu mají za sebou silný životní příběh a v tuhle tu chvíli se rozhodli se pokusit něco udělat pro svou zemi. A úžasné na tom je to, že v podstatě nikdo z nich, kdybych se jich zeptal před rokem, že by vstoupili do politiky, tak by si všichni asi zaťukali na čelo, že jsem se zbláznil, ale pochopili, že prostě jiná cesta není. A v momentě, kdy vidíte třeba naše senátorské kandidáty, paní doktorka Zelená, pan magistr Vrána, ředitel základní školy v Troubkách, pan doktor Nielsen, pan doktor Vacek, Ivan Noveský, vynikající energetik Mělníku, tak to jsou... také na demonstraci. Ano, přesně tak. Tak to jsou všechno lidi, Petra Redová, která tam byla také, tak to jsou všechno lidi, kteří prostě za sebou něco mají. Nejsou to prázdná jména, nejsou to prostě lidi, kteří se hrnou do politiky, aby si tam splnili nějaké svoje osobní cíle. Pro nás, pro všechny je ta politika pouze nástrojem k tomu, abychom tady něco změnili. Vždycky, když vidím ty oslavy po volbách, tak my, kdybychom uspěli v těch volbách, tak nejdeme slavit, ale půjdeme okamžitě pracovat, tady je před náma kupa práce. Tahle země prostě 10 let, možná 15 let stagnuje, ano. Vůbec se nikam neposunuje. Jeden kolega krásně řekl, že jsme z udržitelného rozvoje udělali neudržitelný nerozvoj. A já myslím, že to je přesně vystižený ze současné situace a že je potřeba začít něco dělat. Takže pro nás opravdu ta cesta nekončí tak a teď jsme ve sněmovně super a jdeme si tam prostě užívat. Pro nás je to o velké, velké práci, kterou prostě pro tuhle zemi chceme odvést. No, ale vy ve sněmovně ještě asi hned tak nebudete, pokud nebudou předčasné volby. Já doufám, že budou. já si je přeju také, ale jak známo, já jsem takový skeptik vždycky, že spíš se držím zpátky, ale byl bych samozřejmě rád, protože něco se stát musí velmi rychle, ale pravda je, že vyjdete do těch senátních voleb. Ano. Abyste zmiňoval ty některé kandidáty své, mě zaujal, musím říci, pana Noveského si strašně vážím a těch ostatních lidí taky, ale zaujal mě pan doktor Nielsen, váš kolega, který vlastně bude stát proti Chajvanci Vystrčilovi na Vysočině, tak to bude zajímavý souboj. Já v to pevně doufám a já doufám, že Tomáš ten souboj nakonec ovládne, protože pro nás je Miloš Vystrčil v podstatě takovým symbolem té vyprázněnosti politiky současné pětikoalice. Symbolem toho, že ty strany se vůbec nestarají o obyčejný život normálních občanů v téhle země, ale prostě o nějaké cíle tamhle někde na Tajvanu a v Ukrajině a bůh ví kde ještě. A vlastně ti občané naší země jsou jim úplně ukradení. A podle mého názoru prostě pan Vystrčil
absolutním symbolem tohoto stylu politiky, proto jsme si ho vybrali a já myslím, že Tomáš Nielsen je přesným opakem. To je člověk, který tady odpracoval strašně moc, vypracoval ty jeho skupina Pro Libertate právníků, vypracovala spoustu návodů, spoustu vzorů, žalob a tak dále pro lidi, zachránila mnoha lidem práci, mnoha lidem pomohla v jejich nelehké situaci v rámci toho covidového teroru a proto si už vybudoval poměrně dosti známé jméno a je to člověk, který je obrovsky inteligentní, pracovitý a je to srdcař, on by bojoval za ty lidi, takže já doufám, že to lidé na Jihlavsku uvidí, pochopí a pošlou si do Senátu zástupce, který se opravdu bude starat o ně a nikoliv o Tajvan. No, pardon, vraťme se k té demonstraci a k tomu vyznění jejímu pozdějšímu nebo i současnému. Samozřejmě, a to jsem teda očekával, že reakce na tu masu obrovskou, která je vyděsila vládu samozřejmě a její média, je útočná. Chtějí rozdělit, abych tak řekl, to pódium od těch lidí. Slyšíme, že lidi mají, ty chápou, protože se ty lidi mají strach. Nevím, jak přišli na to, že ty lidi mají strach, ty projevili naopak obrovskou odvahu, že tam šli, jo. A vedle toho teda pódium a ti, kdo vystupovali, no přijde mi to spíš komické a hlavní, co na tom vidím, je, že se vůbec nevěnují tomu, co tam zaznělo a proč. No, tak to se tomu nevěnují proto, protože na to nemají žádný protiargument. To znamená, jak si věcně, když se tady teď budeme bavit o nějaké věci a já proti vám nebudu mít jakýkoliv argument, abych byl prostě silnější, a tak začnu se vás snažit dehonestovat. Prostě začnu říkat, a vy jste byl tamhle s Klausem a vy jste Bůh ví kdo a tak dále, protože to, už mi nic jiného nezbývá, než vlastně útočit na vás ad personam, ad hominem a nikoliv se bavit ad rem, tedy o věci. A to sledujeme v podstatě celou dobu. Ta média začala hysterickou kampaň, kdy v podstatě začali nejdřív říkat, všichni byli pro ruské síly, pak teda to zmírnili, že jenom ty na pódiu byli pro ruské síly, protože si uvědomili, že nemůžou urážet lidi, kteří byli pod tím pódiem. Ale já souhlasím, že ti lidé projevili jednak velikou osobní statečnost, jednak odhodlání v té zemi něco změnit. To je podle mého názoru velmi důležité. Čeho si nesmírně vážím, protože ten Václavák byl plný, jak psal kolega Vidlák v jednom svém blogu, tak když si chtěl šáhnout do kapsy, tak musel odstrčit 4 lidi, aby to dokázal. A tam se nestalo vůbec nic, žádný incident. Ano. Oni podle mého názoru čekali, že se to tam semele, že bude nějaké násilí. A my jsme ty lidi dopředu vyzývali k tomu, ať jsou co nejklidnější, co nejpozitivnější. A v tomhle duchu, že ta demonstrace přes naprosto naplněný Václavák proběhla bez jediného incidentu, jediného, tak to je prostě něco úžasného a ukazuje to, že ti lidé opravdu už tam nejsou kvůli tomu, aby projevovali svoji frustraci. Oni jsou tam proto, aby dosáhli změny v téhle zemi. A poslední věc, když vlastně oni říkají a snaží se říkat, že tam jsou nějací proruští dezinformátoři a Putinova pátá kolona a tak dále, tak ať si oni zkusí svolat tu demonstraci a uvidíme, kolik lidí jim tam přijde. Ano. Garantuju vám, že jich tam nebude ani desetina toho, co přišla k nám. A to je prostě výraz toho, že ti lidé nám věří, že nám důvěřují. Ano. Kdyby nám nevěřili, tak tam prostě nepřijdou. Já ostatně tu nálepku pro Rusko, pro ruský, pokládám za směšnou, protože je to jenom nálepka. My bojujeme vlastně tady o ruský plyn, my bojujeme o to, aby se nějakým způsobem znormalizovaly poměry v energetice, v čemž to Rusko hraje klíčovou roli prostě v Evropě a nebude jí moc nehrát. A ostatně, co je na tom, jestliže někdo třeba má rád Rusko? Je to tato hysterie, která tady nastala, a opravdu bych doporučoval jí nepřevzít, jakoby v tom bránit tomu, je prostě děsivě tragikomická. A jenom vlastně došlo k tomu, že jako dřív se nesmělo, když někdo něco projevil, tak byl imperialistický agent Washingtonu, tak teď je proruský agent Kremlu a podobně. Taky jste si té paralely všiml pana Jakeše a pana Fialy. To je v podstatě úplně stejné, jenom tam prohodili světové strany, ale já jinak. Myslím, že naprosto přesně. My jsme o tom dokonce i v tomto slova smyslu psali, že skutečně Fiala svým výrokem
připomněl ještě víc Štěpána, jo, než jakože... Mně zase líbilo, že už pan Fiala bude, zůstane sám jak ten kůl v plotě. Jo, tak jo. Myslím, že už brzo ta situace nastane. Jo. Ne, ale pojďme tedy k věci samotné ještě. To nejdůležitější, proč se tam všichni sešli, proč jsme se tam všichni sešli, řekl bych, je tedy stav té země. Rozumím. A vy jste navrhovali tam, nebo řečníci někteří navrhovali různá řešení. Máte na to nějakou odpověď už od vlády, od někoho? Samozřejmě, že nemáme. Ta reakce je poměrně očekávatelná. To znamená, že oni se snaží vlastně ad jedna to svalit celé na Rusko. Já jsem říkal včera v tom rozhovoru na CNN Prima News, tak jsem v podstatě říkal to, že vlastně pan Fiala už neumí nic jiného, než svádět všechno na Babiše a na Putina. Ano. Všechno, co je špatně, ano, tak je Babiš a Putin. Já když si představím, já jsem dělal v mnoha firmách a když si představím, že bych v nějaké firmě působil 8 nebo 9 měsíců, už jako je tam pan Fiala, a neměl výsledky a říkal, za to může ten ředitel přede mnou, za to může ten ředitel, tak už mě dávno vyhodili. Ano. Tady prostě není to o tom, že můžu říkat prostě za to všechno. Ta doba už skončila. To mohli říkat první 2 měsíce maximálně, ale pak už prostě musí být vidět výsledky té jeho činnosti. A oni bohužel vidět jsou. A ti lidé prostě vnímají to, že tahle vláda pro ně nedělá absolutně nic, že upřednostňuje zájmy cizích zemí a nadnárodních korporací před zájmy občanů téhle země. Aha. To myslím, že cítí tady už dneska každý. A ten výrok pana Skopečka, poslance ODS, který vlastně řekl, že nemůžeme odejít z lipské burzy, protože bychom tím poškodili Německo, je symbolem přesný celé téhle jejich vlády. To je naprosto přesný symbol celé vlády Petra Fialy. A proto říkám, tady vůbec nejde o Rusko. Vůbec. Oni se to pořád jenom na to snaží stočit, ale třeba velkou součástí vlastně té naší retoriky je elektřina. Kdy my jsme největším exportérem v Evropě v současné době a zároveň máme nejdražší elektřinu při přepočtu na paritu kupní síly na světě. Ano. To je absurdní, to nemůžete vysvětlit nikdy nikomu a v podstatě je to dáno jenom tím, co říkal pan Skopeček, že nemůžeme odejít z lipské burzy, protože bychom tím poškodili Německo. To nemá s Ruskem vůbec nic společného. Ano. To je servilita tohoto státu, respektive téhle vlády vůči Německu, která namísto toho, aby bojovala za zájmy občanů této země, tak v podstatě lokajsky plní zadání ze zahraničí a zejména ze západní Evropy. A to s Ruskem nemá vůbec nic společného. Já vím, ano. Já s váma naprosto souhlasím. Neskutečné množství našich čtenářů nám o tom dnes a denně píše. Ale já se chci dostat přesně k tomu, co tam znělo. A já myslím, že byste to měl umět. Konec konců, jako člověk, který má jistě velké ambice v té politice, stručně umět říct našim divákům. Čili jaký je recept na to, abychom rychle tuto děsivou, tragickou situaci, do níž se propadáme, změnili? Tak já myslím, že nám tu cestu trošku nastínilo Bulharsko. To znamená opravdu masové nepokoje, soustavné masové nepokoje, tlak ze strany obyvatel. Prostě žádná vláda neustojí to, když jim bude chodit takhle do ulic 100, 200, 300 tisíc lidí. Žádná vláda to neustojí. Oni můžou pořád říkat, že to jsou proruští dezoláti a podobně, ale prostě s tohleto výmluvou si nevystačí. Tahle akce hodně rozhýbala tu republiku a pokud bude pokračovat ten tlak těch lidí, pokud oni neustanou, pokud se nenechají ukolébat, tak ta vláda není schopná tohleto udržet a musí v podstatě padnout. V Bulharsku padla vláda předsedy Petkova, který byl takovým jaksi úplně kopií Petra Fialy, řekl bych, totálně proevropsky orientovaný politik, který už tam stavěl plynovod LNG pro americký plyn přes Řecko a přišla tam úřednická vláda a začala ty věci velmi rychle dávat do pořádku. A to je návod i pro nás. Já dokonce tvrdím, že pan Fiala už je mrtvý muž, to je politicky samozřejmě, teď myslím. Já myslím, že je jenom otázka času, než tahle vláda padne, protože ta nespokojenost už je masová. To není těch 100 000 lidí na tom Václaváku, to je další stovky tisíc, kteří nepřijeli.
A teď je jenom otázka času, jestli to bude v říjnu, v listopadu, ta ekonomická situace se bude jenom zhoršovat, bude docházet ke krachům mnoha a mnoha firem, skokově zroste nezaměstnanost a to samozřejmě přinese sebou masovou nespokojenost a ta vláda padne. Tady už se ale také hraje o to, co bude potom. Abychom, ano, rozhodně. Než k tomu dojdem, což je samozřejmě nejdůležitější, tak mě v této situaci jako zaujalo, že pan Středula taky svolává svou demonstraci, ovšem až po volbách na 8. října, odborářskou. Já nevím, není to vlastně kontraproduktivní? Víte, bylo by fajn, kdyby možná pan Středula s námi spojil síly. Já vůbec nechci kritizovat, podle mého názoru prostě odboráři jsou velmi relevantní součástí českého společenského života a ta síla je tam jednoznačná, ale jsem přesvědčen, že kdybychom spojili ty naše síly, takže bychom opravdu dokázali maximum. A já za to budu velmi rád, já jsem k tomu připraven k jakémukoliv dialogu, protože pokud nejde panu Středulovi o to, aby to byla jeho prezidentská kampaň a nám rozhodně nejde o to, abychom se tam zviditelňovali, nám jde o to, abychom téhle zemi nějakým způsobem pomohli, tak si myslím, že obě dvě strany by měly mít zájem na tom se spojit. A v takovém případě by ta demonstrace byla skutečně masová. Skutečně masová, obrovská, mohla by podle mého názoru vyústit i ve vyhlášení generální stávky a v tu chvíli už by ta vláda ustoupit musela. Takže pokud pan Středula bude mít zájem, tak já jsem připraven s ním spolupracovat. A pevně věřím, že bude skutečně o tuhle zemi a nikoliv pouze o svou prezidentskou kampaň a že jakýkoliv dialog nebo konverzaci o možnosti spojení, propojení našich sil, že dokáže využít. My, jak říkám, my věříme, že jemu nejde o sebe, věřím, že on pochopí, že my nejsme žádní proruští štváči, že jsme lidi, kteří milují tuhle zemi a za takové konstelace jsem přesvědčen, že k té dohodě by dojít mohlo a jestliže k ní dojde, tak jsem přesvědčen, že ta vláda prostě padne. A už jste nějak kontaktoval pana Středulu nebo? Pokoušíme se o to teď navazovat nějaký kontakt, takže doufám, že to vyjde. A znovu říkám, já hraji se zcela otevřenými kartami, protože prostě mě opravdu jde jenom o věc a ne o to, jako jestli je lepší pan Středula nebo jestli jsem lepší já. To není teď vůbec podstatné. Podstatné je to, abychom spojili tenhle ten národ a aby už jsme ukončili tuhle hrůzovládu, protože to není nejhorší vláda od roku 1980. To je nejhorší vláda vůbec. To je parodie na vládu, to, co jo. Předvádí pan Fiala. Nicméně, já jsem vás vlastně přerušil v jedné chvíli, která je podstatná, a tedy, co je ten den poté, stane-li se to, jo? Protože to já myslím, lidi musí zajímat nejvíc. Ano, co se tedy stane? Je to jednoznačně pravda. Já jsem přesvědčen o tom, že, jak říkám, dnes už jsou dny Fialovy vlády sečteny, je to jenom otázka času. Už to není zda, už je to jenom kdy. A my už sledujeme odklon některých jaksi politiků té současné vládní koalice, typicky Pavel Blažek, Martin Kuba, takový ti, řekl bych, inteligentnější, kteří jaksi mají zkušenosti v politice a už chápou, že Fiala je prostě pryč, že to je minulost a vlastně už se snaží jaksi převzít ty otěže a převzít tu taktovku, už vlastně vystupují otevřeně proti té vládě, proti němu, což zrovna u ministra spravedlnosti je překvapivé, ale znovu říkám, Pavel Blažek je velmi jaksi chytrý muž a to znamená, že podle mého názoru už vlastně v zákulisí se uzavírají dohody o tom, co bude po Fialovi a já se obávám, že zase by to mohlo být nějaké spojení ODS a ANO. Zaznamenali jsme, že pan Babiš říkal, že pan Kuba by byl výborným premiérem a podobně, takže myslím, že už se tam něco takového kuje a já pevně doufám, že ti lidé prostě se nenechají ukolíbat, protože pokud by něco takového nastalo, tak se nezmění vůbec nic. A vůbec nic. Stále bychom byli rukojmí Evropské unie, rukojmí v podstatě Německa, které té Evropské unii vládne a de facto bychom pokračovali v té samé hře jenom s jinými kulisami a jinými herci. A to nesmí nastat a proto já se snažím vlastně ty lidi, tenhle národ aktivovat, aby už si řekl v podstatě skutečně o tuhle zemi, o to, aby oni určovali ti lidé, co chtějí a nikoliv se neustále nechali balamutit médií, které jim řeknou, tak a teď už je to úplně něco jiného, za všechno mohl Fiala a Síkela a teď přijdou noví a ty budou úplně jiný a všechno to bude v pořádku. Pokud tomu lidé uvěří, tak budou zklamáni úplně stejně, jako byli zklamáni loni v říjnu po volbě Petra Fialy. Jasně. No pojďme si
zahrát hru, teoreticky si představit, že využiji staré známosti, zajdu za panem prezidentem Zemanem, když v listopadu padne vláda. Ne, to já bych nezašel, ale a on vás, řekněme, jmenuje do čela úřednické vlády. Řekněme, co v ten okamžik uděláte jako první? Do čeho se je nutné pustit okamžitě? Co je možné udělat okamžitě? Nejenom o tom mluvit. Tak zaprvé samozřejmě bych okamžitě oslovil ty odborníky, se kterými spolupracujeme už delší dobu, aby se ujmuli těch klíčových rezortů, které tady jsou. Já myslím, že ta skupina energetiků kolem Ivana Noveského, Vladimíra Štěpána, Pavla Janečka, což je mimořádně schopný manažer, tak by byla schopná okamžitě zjednat nápravu a stlačit ceny těch energií dolů. Zejména co se týče elektřiny. Ta situace je dnes naprosto tristní, když si uvědomujeme, že v podstatě my vyrábíme elektřinu za 25, respektive 45 halířů za kilowatt hodinu a koncová cena pro naše domácnosti je 12-13 korun a velmi brzy bude překračovat 20 korun. To je naprosto šílená věc. Je to dáno jenom tím úplně zhoubným systémem té takzvané závěrné elektrárny, tedy že vlastně cenu určuje, celého toho mixu určuje ta nejdražší elektrárna. To je proti trhu, to je totálně v rozporu s trhem, kdy trh se snaží stlačovat tu cenu dolů, tak tady vlastně to určuje to, co je nejdražší. Aha. To prostě nemá vůbec žádnou logiku. Tohle je věc, kterou bychom díky 70% vlivu státu v ČEZu dokázali vyřešit během týdnů. Pokud se pan Fiala vymlouvá na minoritní akcionáře, já vám garantuju, že jsem byl na mnoha valných hromadách a když tam držím 70%, tak mě minoritní akcionáři absolutně nezajímají. Aha. Budu mluvit úplně na rovinu a upřímně. No, ale tady to jsou minoritní akcionáři ze Spojených států, jasně, Německa, z Francie, já myslím, že o to jde. Přesně o to jde, protože to je jenom výmluva pana Fialy, on to moc dobře ví. V podstatě tady stačí, kdyby ČES udělal valnou hromadu, ani by nemusel dělat valnou hromadu, jenom se s nimi sejít a říct, pánové, buď to bude podle našeho, anebo my tu valnou hromadu svoláme a tam rozhodneme o tom a protlačíme to přes těch 70%, že příštích 20 let si nebudeme vyplácet na dividendách ani korunu a budeme šetřit na dostavbu Dukovan a Temelína. A v tu chvíli oni můžou vzít ty svoje akcie a vytapetovat si s nimi svůj obývák, protože žádný investiční fond nemůže držet akcie, z nich 20 let neuvidí ani korunu. To znamená, je naprosto zřejmé, že ten stát je tam jasně dominantním hráčem. Ti minoritní akcionáři by museli se dohodnout, byli by k tomu nuceni tou konstelací, tou situací, která tam je. A tohle se dá vyřešit skutečně v horizontu týdnu. Stejně tak si myslím, že se dá vyřešit v horizontu týdnu situace ohledně plynu. Protože dneska v současné době může se nám to líbit, může se nám to nelíbit, ale jediný plyn, který tady bude v příštích 3 až 4 letech, bude ruský plyn. Jasně, že. Jo, to znamená... Pouze se koupí od jiných. Přesně tak, jo. Z Číny nebo... Pan Fiala, když se chlubí, že má plné ty zásobníky, no tak samozřejmě ten plyn je tam taky ruský plyn. Jasně. Není to žádný jiný plyn. Mimochodem, když se chlubí 80% naplněností, tak by bylo fajn říct, že dlouhodobý průměr naplněnosti je 87%, to znamená, my jsme pod tím průměrem. A že v současné době už neplníme, ale vyčerpáváme ty zásobníky, což je naprosto šokující za situace, kdy jsme na začátku září. Ta topná sezona ještě ani nezačala. Teď by se měly plnit ty zásobníky, ne vyčerpávat. Druhá věc je, že nám pan Fiala neříká, že ty zásobníky patří německým firmám, stejně tak jako ty plynovody, protože nejsou naše. A i přesto, že se nás tady snaží ujistit, že to máme smluvně zajištěno my, tak vám garantuji, že stačí, když Německo vyhlásí nouzový stav v oblasti plynu a ty firmy budou nuceny v podstatě na základě toho nouzového stavu ten plyn stáhnout do Německa. No, a my z něj neuvidíme ani kubík. Němci, pokud vím, už chystají... Ano, už je to tam v procesu. V tu chvíli samozřejmě oni by nám tím jaksi způsobili škodu asi zhruba 8 miliard korun, no tak vezmou 300 milionů euro, takhle nám je pošlou a řeknou děkujeme, ale my si tady nezatopíme. Jo? No, no. Těma penězma možná můžeme to zkusit, ale asi to dlouho nevydrží. Takže ta situace opravdu je naprosto šílená. My jsme na prahu ekonomické propasti, takhle už nad ní nakročujeme a pan Fiala nám říká, všechno je v pořádku, nic se neděje. Když nám říká, že má nakoupenou kapacitu v nizozemském terminálu LNG, tak nám neříká zase B,
že to není ten plyn, že to je jenom ta kapacita a že v podstatě trubka, která jediná vede z Holandska sem, tak nemá už jaksi kapacitu pobrat ten transfer. Jo? On má kapacitu v tom terminálu, ale nemá kapacitu v té trubce. Ano. Takže to sem nemá v podstatě jak přijít. Nemá. Přesně. A už jenom jaksi zajímavostí je, že teď od poloviny října bude platit embargo na ruský plyn pro veřejné korporace, to znamená města, obce a tak dále a tak dále. A holandské město Haag už oznámilo, že vlastně nenašlo nikoho, kdo by dodával ten plyn mimo Rusko a už bude žádat Evropskou unii o výjimku, aby mohli dál brát ruský plyn. Takže zase vidíme, co se tady děje, stejně tak, jako to bylo, když nám zavřeli na dva dny ten ropovod Družba a hned jsme viděli, že prostě Ukronafta, jakmile nedostane jednou zaplaceno, tak zastaví naši ropu, kterou jsme měli zaplacenou a že v podstatě okamžitě vypukne panika, musíme hned najít způsob, jak to zaplatit, abychom sem tu ropu dostali. To znamená, my uděláme sankci a v momentě, kdy ta sankce začne platit, tak okamžitě hledáme způsob, jak tu sankci obejít. To nedává sebe menší logiku a já myslím, že je potřeba tyhle ty věci udělat. Takže odpověď na tu otázku na prvním místě je potřeba vyřešit tu situaci ohledně energií. Ty energie jsou to, co tlačí nahoru inflaci, co tlačí nahoru ceny, co ničí v současné době průmysl, zemědělství, celé odvětví toho průmyslu, sklářství, naše tradiční sklářství, to je konec. Nemají šanci to prostě přežít. A tohle by musela ta úřednická vláda vyřešit v naprosto nezbytně nejkratší možné době. A na to bych vlastně kladl důraz, abychom udělali okamžitě. Okamžitě. Druhá věc je samozřejmě začít šetřit, připojit se k Polsku k tomu, abychom neplatili 900 milionů měsíčně Pfizeru za jejich vakcíny, které nespotřebováme. Pan Válek nám oznámil, že vlastně 14 miliard jsme vyhodili oknem. Ano, naprostá odstoupení od té dodávky F-35. Totální nesmysl, není k tomu jediný důvod teď za 80 miliard kupovat letadla, která nám vůbec nic nepřinesou. A zásadní změna v postoji k Evropské unii, protože já myslím, že ten největší výsměch Evropské unie vůči nám byl v momentě, kdy se dohodlo, že vlastně všechny státy si půjčí na obnovu Ukrajiny. Nás to bude stát 8 miliard euro. 8 miliard euro. No, to je neuvěřitelná částka. A našim firmám nebo našemu státu bylo na obnovu přidělána oblast Luhansku. Ano. Znamená, tam asi jaksi toho příliš kšeftu nebude, to tak vidím. A v podstatě je to o tom, že tak jako vždycky, když se tohle děje, že vlastně se dají veřejné peníze a ty se vlastně přelijí do soukromých firm, které tam mají zakázky, stavějí silnice, závody a tak dále, tak těch našich 8 miliard dostanou ty zahraniční firmy. Ty tam budou mít zakázky, protože ty si rozdělili celou Ukrajinu, v podstatě celou tu mapu, Německo, Irsko, ty mají krásné ty oblasti, kde se to bude obnovovat, bude opravdu ten biznis a my jsme dostali Luhansk, to znamená české firmy z toho neuvidí ani korunu. A tohle všechno prostě my musíme změnit a velmi rychle začít jednat, protože ta Česká republika je v tuhle tu chvíli opravdu, abych to zopakoval, těsně nad ekonomickou propastí. Málo kdo vám řekne, že když se tady bavíme o plynu, se kterým hraje prostě Evropská unie vabank, šílený vabank, sebevražednou hru, tak ale vám nikdo neřekne, že třeba Španělsko je na ruském plynu závislé pouze ze 13%. To znamená, že i kdyby se to vyplo, tak ty Španělové to dokáží nahradit. Ano. U nás je to 98%, to znamená, my jsme v tu chvíli, to je jako konec hry, to je definitivní konec české ekonomiky, tak jak ji známe. A tudíž ta situace není stejná pro nás a pro Španělsko a pro Francii a pro Itálii. A tudíž my musíme jednat jinak než zbytek té Evropské unie, protože jsme prostě logicky v jiné pozici. To znamená, když se mě zeptáte, na prvním místě by byly energie, na druhém místě okamžité snížení těchto výdajů a vyhazování peněz z okna, protože prostě to je další inflační tlak a my musíme za každou cenu snížit tu 20% inflaci, která už tady reálně dnes je, protože to je věc, která ožebračuje lidi. To je prostě pětina všech vašich úspor jde každý rok do koše. To je nemožné udržet a samozřejmě v tu chvíli se nikdo nedostane k hypotékám, podnikatelé se nedostanou k úvěrům, protože ty peníze jsou tak drahé, že vlastně nemáte šanci je získat. Zastaví to nemovitostní trh, zastaví to podnikání a prostě dostaneme se do obrovské stagflace, kterou jsme tady prostě od druhé světové války neměli. A myslíte, že aspoň na mě už to tak působí, že to je vlastně záměr, že vlastně je záměrem zlikvidovat toto hospodářství donedávna v podstatě velmi produktivní a kvetoucí. Není to vlastně všechno
No, v rámci velkého resetu jakýsi... Já jsem přesvědčen o tom, že přesně o to tady jde, prostě tohle není hloupost. Jo. To, ten Fiala má kolem sebe spoustu lidí, kteří mu to dnes a denně říkají, že tohle prostě nelze pokračovat. To znamená, pokud on vlastně pokračuje v celé téhle té sebevražedné, sebedestruktivní strategii, tak je to proto, že to má od někud nařízeno a v podstatě jenom plní ten úkol, který dostal. Odkud a od koho, to nechme stranou, to by byly už čisté spekulace, ale ono je to v podstatě jedno. Realita je taková, že skutečně míříme k tomu, že česká společnost, čeští občané budou doslova a do písmene ožebračení. Průmysl, zemědělství padne na dno a tyhle to naše bohatství, ty hodnoty, které tady máme, skoupí zahraniční kapitál za naprosto zlomek skutečné hodnoty těch věcí. A já myslím, že o to tady jde, že to je vlastně jaksi transformace toho, aby ten majetek, ty hodnoty, které tady jsou, přešly z českých rukou do rukou zahraničních. O to se tady hraje. Ty zbývající, které tady ještě máme. A já bych tomu chtěl za každou cenu zabránit, protože tady to opravdu hrozí likvidací to jednak celé ekonomiky, ale já vždycky za tou ekonomikou vidím ty životní příběhy. Toho Ludvíka Karla z Preciozy, ty další lidi, Juta, Kohinor, prostě firmy, které tady jsou roky a roky a které jsou dneska nad hranicí bankrotů, protože prostě ta vláda nedělá svoji práci. A znovu říkám, jenom opakuju, kdyby tohle bylo v normálním biznisu, tak už dostali padáka před půl rokem. Tohle prostě je neudržitelné, to, co oni předvádí. Tak já nevím, doufám, že jsem dělal nějaký rozhovor s budoucím premiérem, věřím tomu, že se to stane, ale bude to ještě asi hodně obtížné. V každém případě přeju velký úspěch v senátních a komunálních volbách a já myslím, že se prostě brzy sejdem, protože těch témat je spousta, která zajímají naše diváky. Já moc děkuju za pozvání, moc jsem si to užil, skvělý rozhovor a budu se těšit zase někdy na příště. Moc děkuju všem divákům, kteří se dívali. A já doufám, že se sejdeme na příští demonstraci. 11. září, neděli na Staroměstském náměstí s panem profesorem Beranem poprvé na život, to si nemůžete nechat ujít, budu se na vás moc těšit. A 28. 28. Václavské náměstí znovu. Věřím, že to bude opravdu velká demonstrace. Já mám 27. září narozeniny, tak třeba se mi tam splní nějaké moje narozeninové přání, které den předtím si potají na potichu doma vyslovím. Takže děkujem a těšíme se příště. Nashledanou. Nashledanou. Když na svůj dom miliony všichni proti větru proti proudu postoupíme o 100 kilo.